Ahoj, vítejte v Černé Hoře. Země, ve které nás čekalo spousty překvapení. Potíže na hranicích, obří vojenské pevnosti, úžasné pláže, město plné koček a mnohem víc. Máme odsud tolik zážitků, že musíme naše dobrodružství v Černé Hoře rozdělit do 2 videí. A tak proto připotejte se a připojte se k nám na této cestě. V Černé Hoře jsem byl naposled v roce 2008, 2 roky od doby, kdy Černá Hora získala svoji nezávislost. A tak si pamatuju tuto zemi jako velmi hornatou, suchou a velmi slunečnou. No, jen 2 z těchto věcí byly stále stejné. A tak si možná dokážete představit, jak jsem byl překvapený, když jsem se probudil po překročení hranic a uviděl jsem tohle. Říkal jsem si, co se tady stalo. Přijeli jsme zrovna, když byla nějaká povodeň? Nejenom stromy, ale i infrastruktura byla pod vodou. Jakmile jsem vzlétl s dronem, tak jsem si uvědomil, že celá jižní strana země je pod vodou. No, když jsem tu byl naposled, bylo to v létě a půda zde byla vysušená. Ale tentokrát jsme přijeli v zimě. Je to totiž způsobeno Skadarským jezerem, protože od podzimu do konce zimy se jezero rozlévá ze 390 čtverečních kilometrů na 550 čtverečních kilometrů. Takže v klidu. Podle místních se nic zvláštního neděje, je to zde normální věc. Mimochodem překročení hranic bylo tentokrát velmi rychlé, ale i tak nás překvapilo, co se stalo. Byla to totiž první hranice, kde nás podezírali a dokonce prohledávali kvůli podezření na pašování drog. No, zeptali se mě, jestli vezeme nějaký alkohol a já jim s radostí řekl, no je po novém roce, takže ne, už jsme ho všechen vypili. Takže... Rozhodně jsem nečekala, že zrovna my budeme působit jako uživatelé něčeho takového. Protože jediná sušená zelená věc, na které jsme závislí a vezeme si ji sebou, je totiž jenom čaj. Nemyslím si, že to bylo námi, protože když jsme zemi opouštěli, tak se mě ptali na tu samou otázku, takže bych řekl, že to je jenom kontrolní standard. Takže jenom varování pro ty lidi, kteří si berou nějaký ty rekreační látky, neberte je do Černé Hory. Velmi pravděpodobně vás prohledají.
Pokračovali jsme dál. Začali jsme na jižním pobřeží Montenegra, ale... Tak to všechno bylo taky pod vodou. Jako dalo se projet dodávkou přes nízký Brody a dostat se tak na prázdné pláže, ale stejně z těch bažin tam lítalo plno komárů. Vyjeli jsme tedy po vedlejších pobřežních cestách a narazili jsme na staré vojenské rekreační středisko Valdanos, které bylo dávno opuštěné. Ano, i to se nám stalo a bohužel jsme z útrop Valdanosu ztratili všechny záběry. Takže pokud ho chcete prozkoumat, musíte to jednoho dne udělat sami. Alespoň něco na naší cestě zůstane tajemstvím. A připomínám, nezapomeňte pravidelně zálohovat. Jedeme tedy dál podél pobřeží. Na parkovišti, které jsme si vyhlédli už předem, jsme dronem prozkoumávali okolí. A uviděli jsme tohle. A museli jsme to jít pořádně zblízka prozkoumat. Megahotel nebyl jediný, který jsme našli takto opuštěný a nedodělaný. Kolik zdrojů se muselo na tom napromrhat?
Každopádně dále jsme navštívili naše nejoblíbenější místo z celé Černé hory, oblast svatého Štěpána. Našli jsme místo, kde je přístupná spousta pláží. Nejzajímavější byla velmi krásná s červenými skalami a kameny. No a na té nejbližší jsme se dokonce koupali. Sice v chladném, ale osvěžujícím Jadranském moři. Tak, Kňopro, a já to jdu přeplavat. Já chci taky. A nejlepší věc v tomto ročním období? Téměř žádní lidé. Byla tu skvělá vyhlídka, odkud je pěkný výhled na Staré Město a na nejbližší velké město Budva. Doporučili bychom vám při návštěvě jakéhokoliv města navštívit místní poskytovatele mobilních internetových služeb. Protože za 15 € získáte 500 GB dat na měsíc. Černá Hora je skutečně místem pro život digitálních nomádů. Montenegro je opravdu jedno z našich oblíbených míst. A tato země si získala 2. místo na našem žebříčku hned vedle Turecka. Místní ceny produktů a služeb nemohou sice konkurovat Turecku, ale jsou stále rozumné ve srovnání například s Chorvatskem. Tohle je dosaženo díky velmi nízkým daním a Černá Hora vlastně nemá vlastní měnu. Používá euro, ale ne proto, že by to Evropská unie povolila. Ve skutečnosti nemají žádné oficiální zákonné platidlo. Takže jsou tu možnosti, jak zde nakupovat věci pomocí třeba kryptoměn. Zdejší příroda je prostě neuvěřitelná a fascinující. Dokonce jsme tady v noci zažili vytí divokých kojotů. Jen mějte na paměti, že jsme Montenegro navštívili v zimě, mimo turistickou sezónu. Vaše zkušenosti se tedy mohou lišit v závislosti na době, kdy sem přijedete. V této zemi ještě je toho tolik, co bychom vám rádi ukázali. Ale myslím, že to pro dnešek stačí. Takže si budete muset počkat až na další díl. Tak do té doby, hoj!